byli moji přátelé, jmenuje se Aligátor. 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 Jo. Aligátor. Jo. Aligátor. Aligátor. A ten má takové červené stop tlačítko. Jo. No a já tento mobilní telefon používám pouze tehdy, když jedu Aligátor. Na běžky v zimě a říkám si, Aligátor, chci umrznout, tak stisknu to červené tlačítko. Jinak ho nepoužívám. Jedu Aligátor. Jinak ho nepoužívám. Takže tolik dosavadní vítěz voleb. Aligátor. Dnes ve svém projevu řekl, že ho Či budete slavit?